Zavřete na chvíli oči a představte si kuchyň, kde se nevařilo podle aplikace, ale podle ruky, vůně a zkušenosti. Na plotně bublají brambory, v pánvi prská sádlo, z hrnce voní houby a kopr, na stole leží mouka a někde v misce čeká brinza, tvaroh nebo kysané zelí. To nebyla kuchyně pro parádu. To byla kuchyně, která musela nasytit rodinu po práci, po škole, po poli i po dlouhé zimě. Dnes si připomeneme 7 venkovských jídel z Československé socialistické republiky, která už z mnoha domácností skoro zmizela. Některá byla sladká, jiná kyselá, některá mastná, těžká a pro dnešní žaludek možná trochu drsná. Ale každé z nich mělo jedno společné. Vzniklo z obyčejných surovin a dokázalo dát člověku pocit, že doma je teplo, na stole je jídlo a svět může na chvíli počkat. Brinzové pyrohy byly jídlo, které se nedalo udělat ve spěchu. To nebyla rychlá večeře, kterou člověk hodí na pánev a za chvíli má hotovo. Pyrohy chtěly čas, ruce a trpělivost. Na stole se udělalo místo, nasypala se mouka, přidala voda, špetka soli, někde vejce. A z obyčejného těsta začalo vznikat něco, co mělo zasytit celou rodinu. Nejdůležitější byla náplň. Brinza často promíchaná s bramborami, aby jí bylo víc a chuť se zjemnila. Nebyla to žádná jemná krémová náplň jako z moderní restaurace. Byla výrazná, slaná, trochu ostrá, přesně taková, jaká k venkovské kuchyni patřila. Lžíce náplně se kladla na kolečka těsta, okraje se přehnuly, prsty pevně stiskly a každý pyroh dostal svůj tvar. Žádný nebyl úplně stejný a právě to na nich bylo krásné. V kuchyni se přitom často nemluvilo mnoho, ale všechno mělo svůj rytmus. Jeden válel těsto, druhý vykrajoval, třetí plnil, někdo hlídal hrnec s vroucí vodou. Děti se motály kolem stolu a chtěli pomáhat, ale jejich pyrohy se často rozlepily dřív, než se dostali do vody. Babička jen zavrtěla hlavou, znovu přimáčkla okraj a řekla, že jídlo se musí dělat pořádně, jinak z něj všechno uteče. Když se pyrohy vhodily do vody, chvíli zmizely na dně. Pak se začaly zvedat k hladině jako malé bílé polštářky. V tu chvíli už v kuchyni vonila cibulka, slanina nebo rozpuštěné máslo. Hotové pyrohy se daly na talíř, polili tukem, posypali osmaženou cibulí nebo škvarky a na stole najednou stálo jídlo, které bylo jednoduché, ale mělo v sobě obrovskou sílu. Dnes by si mnoho lidí řeklo, že je to příliš práce. Koupit hotové těstoviny je jednodušší. Objednat jídlo je rychlejší. Jenže brinzové pyrohy nebyly jen o výsledku. Byly o společném čase u stolu, o mouce na rukou, o vůni brinzy a o pocitu, že i z několika obyčejných surovin může vzniknout něco, na co se čeká s opravdovou netrpělivostí. A právě proto se na ně nezapomíná. Tlačenka patřila k jídlům, která se na venkově nikdy netvářila jemně. Nebyla uhlazená, nebyla lehká a rozhodně se nesnažila vypadat moderně. Ležela na talíři v silnějších plátcích, vedle ní cibule nakrájená na kolečka, ocet, pepř, sůl a krajíc chleba. Někdo ji miloval hned od dětství. Jiný začal chápat až později, když zjistil, že některá jídla nejsou o kráse, ale o poctivosti. Tlačenka byla spojená hlavně se zabíjačkou. A zabíjačka nebyla jen vaření. Byla to událost. Na dvoře byla zima, z kuchyně šla pára, dospělí měli ruce plné práce a děti se motaly kolem, i když jim pořád někdo říkal, ať nepřekážejí. Z prasete se využilo skoro všechno. Kůže, maso z hlavy, kolena, jazyk, tučnější kousky, silný vývar, česnek, majoránka, pepř. Nic se nesmělo vyhodit jen proto, že to nevypadalo pěkně. Právě v tom byla logika venkovské kuchyně. Tlačenka vznikala z částí, které by dnešní zákazník možná obešel obloukem. Jenže tehdy se přemýšlelo jinak. Zvíře představovalo práci, krmení, čas a peníze. Když už se porazilo, muselo dát co nejvíc. A dobrá tlačenka byla důkazem, že hospodářství funguje, že ruce vědí, co dělají a že i obyčejné suroviny se dají proměnit v jídlo, na které se těší celá rodina. Když se tlačenka povedla,
měla pevnou strukturu, výraznou chuť a krásně vonila česnekem a kořením. Na stole se nejedla samotná. Cibule byla skoro povinná, ocet taky. Někdo si jen lehce pokapal talíř, jiný ji polil tak, že skoro plavala. A pak přišlo sousto s chlebem, kyselostí octa, štiplavou cibulí a mastnou silou masa. To nebylo jídlo na malé ochutnávání, to bylo jídlo, po kterém měl člověk pocit, že něco opravdu snědl. Dnes tlačenka mnoho lidí odrazuje. Působí příliš opravdově. Neskrývá, z čeho je. Nepředstírá dietu, lehkost ani jemnost, ale právě proto v sobě nese kus minulosti. Byla to chuť doby, kdy se nevyhazovalo, kdy se jídlo vážilo jinak a kdy rodina věděla, že plný stůl nevzniká sám od sebe. A možná právě proto tlačenka nezmizela z paměti, i když z mnoha domácností zmizela z běžného talíře. Pro někoho je to dodnes nejlepší zakousnutí k chlebu. Pro jiného jen zvláštní vzpomínka na zabíjačku, studený dvůr, vůni česneku a dospělé, kteří uměli zpracovat všechno, co jim život dal. Kulajda je polévka, která voní tak, že člověk hned pozná venkovskou kuchyni. Houby, kopr, brambory, smetana, vejce a lehká kyselost, která se nedá splést s ničím jiným. Není to čirá polévka, která jen zahřeje a zmizí. Kulajda je hustá, sytá, měkká a výrazná. Taková, že když se dobře uvaří, talíř často úplně stačí místo celého oběda. Její síla byla v obyčejných věcech. Brambory byly doma skoro vždycky. Houby se nazbíraly v lese, usušily na zimu nebo se použily čerstvé, když byla sezóna. Kopr rostl na zahradě nebo se dal naložit. Smetana dodala jemnost a vejce udělalo z polévky něco bohatšího. Všechno dohromady vytvořilo chuť, která byla zároveň kyselá, sladká, krémová a lesní. Právě proto na kulajdu nejde vzpomínat jen jako na jídlo. Je to vůně léta, sklepa, lesa a babiččiny kuchyně v jednom hrnci. Každá rodina ji vařila trochu jinak. Někde byla hustá tak, že v ní lžíce skoro stála. Jinde řidší, jemnější, víc smetanová. Někdo dával vejce natvrdo, někdo ztracené vejce přímo do talíře. Někdo měl rád víc kopru, jiný ho přidával opatrně, protože kopr je přesně ta surovina, která dokáže rozdělit celou rodinu. Buď ho milujete, nebo ho cítíte ještě dřív, než dosednete ke stolu. Na venkově měla kulajda ještě jednu důležitou vlastnost. Dokázala využít to, co bylo po ruce. Když se přinesly houby z lesa, šlo se vařit. Když zbyly brambory, hodily se do hrnce. Když bylo potřeba nakrmit rodinu bez masa, kulajda to zvládla. Nebyla chudá chutí, i když vznikala z levných surovin. To je na ní možná nejkrásnější. Dnes ji v restauraci najdete jako specialitu, někdy dokonce ozdobenou tak, že vypadá skoro slavnostně. Ale stará domácí kulajda nebyla o zdobení. Byla o hlubokém talíři, páře, lžíci, která se noří do smetanové polévky a o tom zvláštním tichu, které nastane, když je jídlo opravdu dobré. Pokud vám tahle vůně připomněla kuchyň u babičky, dejte videu like, přihlaste se k odběru kanálu Zlaté časy ČSSR a napište do komentářů, jestli se u vás doma kulajda vařila s vejcem natvrdo nebo se ztraceným vejcem. A hlavně napište, jestli kopr milujete, nebo jste ho jako děti nenáviděli. Kulajda možná z mnoha domácností zmizela, protože dnes málo kdo vaří polévku tak pomalu a poctivě. Ale kdo si pamatuje její chuť, ten ví, že v jednom talíři mohlo být všechno. Les, zahrada, sklep, léto i domov. Ovocné knedlíky byly jedno z těch jídel, u kterých se dětem najednou zdálo, že oběd může být svátek. Sladké, měkké, voňavé, plné ovoce, posypané tvarohem, mákem, cukrem nebo strouhankou a polité rozpuštěným máslem. Dnes by je někdo označil za dezert. Jenže na venkově a v mnoha domácnostech Československé socialistické republiky to byl úplně normální hlavní chod. A nikdo se nad tím nepozastavoval. Jejich kouzlo začínalo už v zahradě. Když dozrály švestky, meruňky, jahody nebo borůvky, bylo jasné, že část skončí v koláči, část v zavařeninách a část v knedlících.
Dítě utrhlo ovoce ještě teplé od slunce, přineslo ho do kuchyně a za chvíli už se na stole válelo těsto. Někde tvarohové, někde bramborové, někde kynuté. Každá rodina měla svůj způsob a každá tvrdila, že právě ten její je nejlepší. Příprava nebyla složitá, ale chtěla cit. Ovoce se muselo zabalit tak, aby šťáva neutekla do vody. Těsto nesmělo být ani moc tvrdé, ani moc řídké. Knedlík se musel dobře uzavřít, jinak se při vaření otevřel a z hrnce se stala smutná ovocná polévka. Babičky to poznaly podle prstů. Nepotřebovali přesný návod. Věděli, kdy je těsto správné, kdy voda vaří tak akorát a kdy je čas knedlíky vytáhnout. A pak přišel nejlepší okamžik. Horký knedlík na talíři, rozkrojení lžící a uvnitř ovoce, které pustilo šťávu. Švestka s cukrem a mákem, jahoda s tvarohem, meruňka s máslem, borůvky, které obarvily talíř i pusu. Děti si často přidávali cukr. Dospělí říkali, že už je ho dost, ale stejně se nakonec ještě trochu dosypalo, protože sladký oběd bez pořádné posypky nebyl ono. Ovocné knedlíky byly také krásným příkladem venkovské sezónnosti. Nejedly se celý rok stejně. V létě jahodové a borůvkové, později meruňkové a švestkové, v zimě někdy z kompotovaného ovoce, když už čerstvé nebylo. A právě proto měli v sobě kalendář. Člověk podle nich poznal, co právě dozrává, co se povedlo na zahradě a co se letos urodilo. Dnes si je můžeme koupit mražené, hotové, naplněné, zabalené a připravené za pár minut. Je to pohodlné. Ale staré domácí ovocné knedlíky měly něco, co se zamrazit nedá. Mouku na stole, páru z hrnce, babičku, která varuje, že se člověk spálí, dítě, které stejně nečeká a rozkrojí knedlík moc brzy. A ten pocit, že sladké jídlo nemusí být odměna po obědě, protože ono samo je oběd. Možná právě proto ovocné knedlíky zůstaly v paměti tak silně. Nebyly drahé, nebyly noblesní, ale dokázali proměnit obyčejný den v něco, na co se těšila celá kuchyň. A když se na talíři rozpustilo máslo, cukr se smíchal s tvarohem a ovoce pustilo šťávu, nikdo neřešil, že je to venkovské, jednoduché a staré. V tu chvíli to bylo prostě dokonalé. Valašský frgál byl koláč, který se nedělal jen tak mimochodem. Už na první pohled vypadal jinak než obyčejná buchta na plechu. Byl velký, kulatý, tenký, s bohatou náplní roztaženou, skoro až ke krajům a drobenkou, která se po upečení sypala pod prsty. Když se objevil na stole, neznamenalo to jen, že je něco sladkého. Znamenalo to návštěvu, pouť, svatbu, slavnost nebo prostě den, kdy se v kuchyni chtělo udělat něco opravdu poctivého. Na Valašsku měl frgál svoje pevné místo. Nebyl to zákusek pro jednoho člověka. Byl to koláč pro rodinu, pro sousedy, pro hosty, pro každého, kdo si ukrojil tenký díl a hned se ptal, jestli může ještě. Těsto muselo být jemné, ale nesmělo se ztratit pod náplní. A náplň byla hlavní hvězda. Hrušková, povidlová, tvarohová, maková. Každá měla svoje zastánce a každá vonila jinak. Hruškový frgál měl v sobě zvláštní hloubku. Sušené hrušky, koření, sladkost, která nebyla ostrá, ale pomalá a teplá. Povidlový připomínal švestky, podzim a sklepy plné zavařenin. Makový byl sytý a tmavý, tvarohový jemnější a slavnostnější. A na vrchu drobenka, někdy ještě pokapaná máslem, aby se všechno spojilo do vůně, která dokázala zaplnit celou chalupu. Příprava frgálu nebyla práce na chvíli. Muselo se zadělat těsto, nechat ho odpočinout, připravit náplň, rozválet ho do tenka, opatrně přenést, potřít, posypat a hlídat v troubě. Kdo ho pekl často, měl v rukách jistotu. Věděl, jak silný má být okraj, kolik náplně už je moc a kdy je koláč upečený přesně tak, aby nebyl suchý. Recept se často nepředával jako přesný návod, ale jako rodinná zkušenost. To poznáš, říkala babička. A skutečně to poznala. Dnes se valašský frgál prodává jako specialita, jako regionální pýcha, někdy krásně zabalený a připravený pro turisty.
Ale ten starý domácí frgál měl jiné kouzlo. Ležel na stole, ještě trochu teplý, vedle něj nůž, talířky a hrnky s kávou nebo mlékem. Nikdo neřešil dokonalý tvar. Důležité bylo, že náplň voní, těsto je měkké a drobenka se rozpadá přesně tak, jak má. A možná právě proto na něj lidé tolik vzpomínají. Valašský frgál nebyl jen sladké jídlo. Byl to kus kraje, rodiny a pomalého pečení. Připomínal dobu, kdy se na návštěvu neotevíral balíček sušenek ze supermarketu, ale peklo se něco, co stálo čas. A ten čas byl na chuti znát. Brinzové halušky jsou jídlo, které nepotřebovalo ozdobu, aby si ho člověk pamatoval celý život. Na talíři nevypadaly vznešeně. Malé nepravidelné kousky bramborového těsta, brinza, slanina, někdy trochu tuku navíc a pára, která se zvedala tak silně, že člověk okamžitě věděl, tohle není lehký oběd. Tohle je jídlo, po kterém se pracuje, chodí po horách, sedí u stolu a dlouho se nikam nespěchá. Základ byl jednoduchý. Syrové brambory se nastrouhaly najemno, přidala se mouka a sůl, vzniklo těsto, které se přes síťo nebo sprkénka házelo do vroucí vody. Halušky nebyly dokonale stejné a ani být neměly. Každá byla trochu jiná, jedna menší, druhá větší, některá měkčí, jiná pevnější. Právě v tom byla jejich domácí pravda. Nebyly z továrny, byly z rukou. Když vyplavali na hladinu, rychle se vybrali a smíchali s brinzou. A tady se rozhodovalo o všem. Dobrá brinza dala haluškám tu ostrou, slanou, ovčí chuť, která se nedá nahradit obyčejným sýrem. Nebyla jemná, nebyla uhlazená, ale měla charakter. Když se na ní nalila rozpálená slanina se škvarky, všechno se spojilo do jídla, které vonělo salaší, dřevem, kouřem a poctivou venkovskou kuchyní. V době Československé socialistické republiky byly brinzové halušky pro mnoho lidí symbolem Slovenska, hor a rodinné sytosti. Nešlo jen o recept. Šlo o pocit. Velká mísa uprostřed stolu. Každý si nabral. Někdo přidal ještě slaninu. Někdo si stěžoval, že brinza je moc silná. A někdo tvrdil, že právě tak to má být. Kdo je jedl poprvé, často si tu chuť zapamatoval hned. Buď ho dostala, nebo zaskočila. Ale lhostejná nebyla skoro nikdy. Dnes se halušky dají najít v restauracích, na salaších i na folklorních slavnostech. Ale doma se už nedělají tak samozřejmě jako dřív. Strouhat brambory, míchat těsto, hlídat vodu, škvařit slaninu, to všechno chce čas a chuť. Mnoho lidí raději sáhne po rychlejší večeři, jenže právě tím se ztrácí něco podstatného. Halušky nebyly jídlo na rychlé spolknutí. Byly to brambory, mouka, brinza a tuk proměněné v sílu na celý den. A možná právě proto zůstaly tak slavné. Protože ukazují, že venkovská kuchyně nemusela mít mnoho surovin, aby byla dokonalá. Stačilo pár věcí, dobré ruce a chuť, která se nebála být výrazná. Brinzové halušky nebyly jen talíř jídla. Byly kus života, ve kterém se člověk najedl doopravdy. Škvarky se zelím byly jídlo, které dnešní člověk možná označí za těžké ještě dřív, než ochutná první sousto. Jenže na venkově mělo úplně jiný význam. Nebyla to módní pochoutka ani lehká večeře. Byla to energie. Byla to síla na práci, na zimu, na celý den, kdy člověk potřeboval něco poctivého, mastného, kyselého a sytého. Základ byl jednoduchý. Kysané zelí, sádlo, cibule a škvarky. Někde se k tomu přidali brambory, někde placky, někde jen kus chleba. Zelí se pomalu dusilo, cibule chytala zlatavou barvu a škvarky pouštěly vůni, která okamžitě zaplnila celou kuchyň. Nebyla jemná. Byla silná, venkovská, trochu drsná. Přesně taková, jaká se hodila k jídlu, které vzniklo z obyčejných zásob a domácí práce. Škvarky samy o sobě nebyly jen vedlejší produkt. Když se škvařilo sádlo, kuchyní se nesla vůně, kterou si pamatuje každý, kdo ji zažil. Kousky tuku se pomalu měnily v křupavé zlaté drobky, sádlo se slévalo do nádoby a doma najednou bylo něco, co vydrželo, co se dalo namazat na chleba, použít do vaření a přidat tam, kde jídlo potřebovalo chuť.
Škvarky byly malý poklad z vepřového tuku. Dnes se nad tím někdo ušklíbne, ale tehdy se tím neplýtvalo. Kysané zelí k nim patřilo dokonale. Mělo kyselost, která prořízla mastnotu a zároveň připomínalo zimní zásoby ve sklepě. Sud, kameninový hrnec, chlad, vůně kvašení a jistota, že i když venku nic neroste, doma je pořád z čeho vařit. Zelí nebylo jen příloha. Bylo to přežití zimy v jedlé podobě. Plné chuti, dostupné, levné a schopné proměnit pár škvarků v celé jídlo. Na talíři to nevypadalo slavnostně. Zelí, tuk, cibule, křupavé kousky a vedle brambory nebo placka. Jenže po několika soustech člověk pochopil, proč se taková jídla držela na stolech tak dlouho. Zahřála, zasytila a neptala se, jestli jsou moderní. Po práci venku, po dřině ve stodole, po dni v chladu mělo takové jídlo větší cenu než nejhezčí talíř v restauraci. Dnes se škvarky se zelím z běžného jídelníčku skoro vytratily. Jsou příliš mastné, příliš těžké, příliš starosvětské. Ale zároveň v sobě mají pravdu o venkovské kuchyni možná víc než cokoliv jiného. Nic nazmar, všechno využít. Kysané zelí ze zásob, sádlo z domácího škvaření, škvarky z práce, kterou někdo udělal vlastníma rukama. A možná právě proto je to jídlo, které si zaslouží vzpomínku. Ne proto, že by ho dnes měl každý jíst každý týden, ale proto, že připomíná dobu, kdy jídlo nebylo o lehkosti a trendech, ale o tom, aby člověk vydržel. Škvarky se zelím byly drsné, poctivé a venkovské až do posledního sousta. Když si všechna ta jídla dáme vedle sebe, nevypadají jako luxusní kuchyně. Brinzové pyrohy, tlačenka, kulajda, ovocné knedlíky, valašský frgál, brinzové halušky, škvarky se zelím, žádné drahé suroviny, žádné složité zdobení, žádné talíře jako z restaurace. Jen mouka, brambory, brinza, zelí, houby, kopr, tvaroh, mák, povidla, sádlo a ruce, které věděli, co s tím. A právě v tom byla síla venkovské kuchyně. Nevařilo se proto, aby jídlo dobře vypadalo na fotografii, vařilo se proto, aby rodina měla co jíst. Aby se využilo všechno, co dům, zahrada, les, sklep nebo zabíjačka dali. Když byly houby, uvařila se kulajda. Když dozrálo ovoce, dělali se knedlíky. Když byla brinza, přišly na stůl pyrohy nebo halušky. Když se škvařilo sádlo, škvarky neskončily v odpadu, ale v dalším poctivém jídle. A když byla zabíjačka, tlačenka připomínala, že na venkově se ničím neplýtvalo. Dnes máme obchody plné hotových jídel, polotovarů, dovážených surovin a receptů, které slibují rychlý výsledek bez námahy. Jenže tahle stará jídla měla něco, co se nedá koupit zabalené v plastu. Měla čas. Čas na těsto, které se muselo vypracovat rukama. Čas na houby, které se musely nazbírat. Čas na zelí, které muselo skvasit. Čas na koláč, který se pekl pro rodinu, nejen pro jedno rychlé sousto. Možná právě proto z mnoha domácností zmizela. Ne proto, že by přestala chutnat, ale protože se změnil život. Lidé méně vaří dlouhé venkovské obědy, méně sedí u jednoho stolu, méně předávají recepty jen tak od oka. Místo babiččina, to poznáš, dnes hledáme přesné návody. Místo velké mísy uprostřed stolu si každý ohřeje něco svého. A s tím se ztrácí i část světa, ve kterém tahle jídla dávala největší smysl. Ale kdo je zažil, ten ví. Ví, jak voní brinza smíchaná s horkými haluškami. Ví, jak se máslo rozpouští na ovocných knedlících. Ví, jak kulajda zahřeje po chladném dni. Ví, jak frgál provoní celou světnici. Ví, jak tlačenka s cibulí a octem chutná jinak, když za ní stojí skutečná zabíjačka. A ví i to, že škvarky se zelím možná nejsou lehké jídlo, ale dokážou vyprávět o starém venkově víc než mnoho knih. 7 venkovských jídel z Československé socialistické republiky už možná skoro zmizelo z běžných kuchyní. Ale nezmizelo z paměti, protože některé chutě se nevracejí jen na jazyk. Vracejí se jako obraz kuchyně, stolu, babičky, hrnce na plotně a rodiny, která sedí pohromadě.
Napište do komentářů, které z těchto jídel jste jedli naposledy. Byly to brinzové halušky, ovocné knedlíky, kulajda, frgál nebo třeba obyčejné škvarky se zelím? A které jídlo vám doma vařila babička tak, že ho už dnes nikdo neumí napodobit? Pokud se vám video líbilo, dejte nám like a přihlaste se k odběru kanálu Zlaté časy ČSSR. Čeká nás ještě spousta chutí, vůní a vzpomínek, které možná zmizely ze stolů, ale rozhodně nezmizely ze srdce.